Aneta Kučmová a Karolína Kubáňová porazili řecko-italský pár Brankáčo Papa Michail a získali titul na turnaji Máchalej Koupen. Tak gratuluju výhře. Tak Aneta, jak byste zápas hodnotila? Tak zápas to byl dost náročný, hlavně po psychické stránce. Prostě finále a vždycky je to po téhle stránce nejtěžší zápas, takže myslím, že herně jsme byli lepší a ke konci jsme si to možná trošku sami zkomplikovali nějakýma chybama, ale nakonec jsme to zvládli a jsem moc ráda. Karolíno, co podle vás rozhodlo dneska? V čem jste přehráli soupeřky? Asi byla důležitá ta hra na síti, že jsme vždycky dali ten první balon, třeba servis, a pak jsme přeběhli na té síti a vlastně holky se ani nestihly rozehrát, rozkoukat. Byl vlastně celý ten první set a v tom druhém setu to bylo vlastně taky klíčové, hlavně v tom tiebreaku, že jsme je nenechali hrát. V závěru byl velmi vyrovnaný tiebreak, museli jste o 20 set boli, tak jak bylo těžké to hlavou nějak odehrát a vyhrát nakonec? No tak jasně, že to bylo těžké, prostě asi určitě jsme měli výhodu oproti soupeřkám, že jsme měli v zádech ten první set, že vlastně jsme už to vlastně hráli na celý vítězství, zatímco oni přece jenom pořád by měli před sebou ještě super tiebreak, ale celkově je to těžký a je potřeba vlastně co nejméně se soustředit na ty okolnosti a co nejvíc se soustředit právě jenom na tu hru. Pro vás to byl první společný turnaj, tak jak jste se dali dohromady? No, jela jsem teda na ten turnaj, že si zahraju kvalifikaci a napadlo mě, že si můžu zahrát i debla, že mám nějaký žebříček v deblu. Nevěděla jsem, jestli se dostanu, tak jsem se dívala tak po hráčkách, které jsou kolem mě a hnedka jsem napsala Anetě. A Aneta, jo, super, tak zahrajeme spolu. A tak nějak jsme se dali dohromady a napsali jsme se, dostali jsme se a hráli jsme. A vyhráli jsme. Vyhráli jsme. V čem tkví vaše největší jako síla, největší přednost jako pár? Já myslím, že trošku si to dělíme mezi sebe, že vlastně Kaja je výborná na síti a já zase mám docela dobrý servis, dost mi tam padal, takže myslím, že v tomhle se dobře doplňujeme, že vlastně já to nějak připravím ze zádu a Kaja to dohraje na síti, takhle to většinou funguje, takže to je super. Že budete spolu pokračovat i na dalších turnajích? Ano, bavili jsme se, už jsme se domluvali na další turnaj. Jaký je váš teďka program pro nejbližší týdny a měsíce? Vlastně přes příští týden já plánuji do Stuttgartu i na singla a Kaja ještě neví, jestli tam dostane do singla. Vidíme. Kdyby se tam dostala, tak určitě si tam dáme i debla.